Tak já myslím, že jsme viděli velice dobrý utkání, intenzivní, o hodně osobních soubojů. Bylo to opravdu utkání na vysoké úrovni. Na to, v jaké jsme části ligy, extra ligy, tak si myslím, že to bylo velice dobrý utkání. Ne, já si myslím, že to vyplynulo z té úrovně toho zápasu. Ne, nemuseli jsme něčím takhle tím nabádat nebo kontrolovat, to vůbec ne. Ty hráči to sami cítili, co je potřeba, protože věděli, že Hradec výborně brání a spoléhá se na protiútoky. A to jsme celkem pokryli a ten zápas byl velice vyrovnaný a my jsme nakonec teda šťastným gólem jsme ho zvítězili. Tak dneska jsme měli pomalý začátek, kdy Sparta nás přehrávala první třetinu a vlastně první celou půlku utkání a druhou půlku jsme se trošku do toho začínali dostávat a začala se naše hra trošku zlepšovat, ale vázne nám ofenzivní hra 5-5, kdy jako dneska jsme měli pouze 13 střel celý zápas a to je hodně málo a jakoby pak nemůžeme očekávat samozřejmě že dáme góly. Takže to nám bázná trošičku ofenzíva a v 5-5 jsme vlastně dva zápasy už nedali góly. Děkujeme našim partnerům za neustálou podporu.